Takže servus lidi, já jsem Martin a vítám vás u prvního takového úvodního videa. Je to jenom spíš takový úvodní video. Nevím, jestli to někdo, nebo jestli to budu točit, nebo to bude spíš jenom takový jako video, jenom jako na ukázku, protože jsem se rozhodl, jak jsem říkal něco o anime a takhle, tak jsem se rozhodl, že vyzkouším vám a ukážu vám tuto animova, nebo tuto hru. Já dám M. A, vidíte, tak super. Tuto animovanou hru, což je Genshin Impact, a je to vlastně na. Máte to na mobily, máte to na počítač, máte to i na PlayStation. Takže, ale škoda je, teď nevím, jestli to už je opravený, protože PlayStation je vlastně toho novějšího, že si nemůžete prohazovat účty. Já jsem teď zrovna na účtě, kde mám, kde jsem měl docela dobrý štěstí a popadalo mi pár docela zajímavých postav. Jasně, rozumím, Eulo. A jinak, tato hra je, říkám, animovaná, to za prvý. Jsou tady prostě různý animované postavičky. A tuto hru vyvíjí společnost, jak to vo veškerých hrách třeba mluvím, vyvíjí to společnost MiHoYo, což je, teď abych to řekl správně, čínská? Abych vám teď fakt nemindfuckoval, tak je to prostě čínská hra, což je docela superový. Jinak toto jest zatím, ne dosavadní, ale toto jest zatím mapa, co můžeme v Genshinu vidět, což je, tady máme jednu část po ten Dragonspine, tady jak teď ukazuju myší, tak to máme Mondstadt a nějaký ty další, tady máme pak ještě jednu. Ale to, k tomu se pak vrhneme. Tady máme pak Dragonspine, tady máme pak. Tady takhle, jak teď ukazuju, ono to možná ještě, už spadá i tohle to možná do toho, možná jenom tohle, že to je Liyue, nebo Liyue. Prostě já vám to radši přiblížím a řeknu vám to. Tady to, jak teď ukazuju myší, tak to je druhá oblast, nebo podoblast, takhle jako. Má jich být sedm v originálu. A pak tady máme. Ježiš, to jsem moc přejel. Pak tady máme třetí část a to je. Jo, tady nám to takhle neukáže, ale. Tady máme třetí část a to je Inazuma, což je jeden takový větší ostrov to měl být, ale když si všimnete, tak tady. A pak ještě tady pár věcí, že to je trošku rozbitý. Jinak, kdybyste se ptali, ano, tato hra je free to play. Takže doslova nemusíte do ní vrážet tolik peněz. Já jsem do téhle hry nenacpal ani korunu a doslova mi popadaly většina to. Je to, tato hra je, si hraje doslova s, jak bych to řekl po češtěle. Prostě, že máte vodu, oheň, třeba tady mám slečnu, co má kryo, pak tady mám slečnu, co má oheň a jsou tady ještě další, já vám to klidně ukážu. Ne, baťušek jsem nechtěl. Jinak ano, Bčkem si dává baťůžek, kdybyste se ptali. A je to prostě taková hra, kde se doslova bojuje proti ostatním mobkám, monstrum, budeme tomu říkat monstra. A vlastně upgradeujete si svoje zbraně, máte tady levely a takovéto věci. Když se vrátíme k tomu levelování, jak jste viděli tady ty zbraně a takhle, tak ano, má to tady, zatím to má, já vám to třeba ukážu na nějaký postavě. Tady Cčko na nějaký postavě, kterou mám vymaxovanou. O, když si všimnete, tak veškeré postavy, co vlastním, tak buď jsou na 70 nebo na 60. Jediný dvě postavy, se kterými jsem docela hybnu, tak je, asi jsou tři. Je to Hutao, což je taková slečna, co doslova dělá s mrtvýma tělama. Doufám, že to aspoň takhle v tom YouTube, že to projde. Pak je to tady Hutao, což je paní naše kapitánka, co ráda pije alkohol. A pak je tady Eula, což je, ježiš, abych to teď řekl správně podle toho loru, spadá, je to, teď nevím, jestli princezna, anebo prostě, ne, král, ne, to je vlastně, že spadá pod nějaký ty, rytíře, tady z Mondstadtu, a teď abych vám fakt, vás teď nemindfuckoval, když tak, a, omlouvám se. Kdyby to někdo věděl, tak mi to když tak dolů napište do komentářů. Jak jsem bavil se o těch orankách, o levelech a takhle, tak tady vidíte různý levely. Budete vlastně začínat
No. Na dost nižších levelech než, no, tady třeba takhle druhý, třetí, čtvrtý. Já to hraju od té doby, co vyšla Inazuma, což je, abych já se teď nemindfakoval, mezi 1.9 a 2.0 možná? No. Takže doslova takhle. Další věc, jak jsem říkal, jsou tady jakože postavy, které jsou animované, to za prvý, a za druhý tady máme třeba Gio, což je vlastně počeštěl, abych to řekl, no, to je prostě kámen. Pak tady máme vodu, pak tady máme lidi, co mají elektriku třeba. Tuhle tu slečnu bych hrozně moc chtěl, protože co hodně lidí říkalo, že je strašně suprová na hraní a takhle. Pak je tady třeba vzduch, což je braný jako anemo, pak je tady to, což je kryo, což je vlastně, počeště, abych to řekl, kryo, no prostě led to je. Pak tady máme, no říkal jsem, geo jako kámen, pak elektriku jako, prostě elektrika jako elektrika, pak je tady voda, jak vidíte tady u Kokomi, tak je tady voda, pak je tady kryo, to jsou tři. Abych teď nemindfakoval, měli by jich být sedm. Mělo by to být, teď počeštila, abych to řekl správně, mělo by to být geo, anemo, takže vlastně kámen, vzduch, oheň, voda, kryo jako led, a pak by tam mělo být dendero, nevím, dendero, což je příroda. A ještě další dvě, já teď si přesně nepamatuju. Když tak bych vám se mohl takhle hodit někam, hodím vám se nějaký náhled, jakože co tam je všechno za ty, ale jinak, když se podíváte, ano, já vám to jenom možná tady nějak ukážu, jestli to najdu, nenajdu. Možná v e-mailech, ne, v e-mailech ne, tak možná tady v Novice, jako v novinkách, takhle počeštěle. Jo, tady když si dole všimnete, já vím, že jste si toho asi nestihli všimnout, ale oj fuck, dobrý. Když tady na jakoukoliv věc skliknu, nebo takhle, tak vím, že, no, teď tady mi to neukáže, ale vím, že by tam měl být, že by to mělo být sedm elementů, což fakt teďkon z hlavy vám to neřeknu, a jinak teda, co bych vám ještě k této hře řekl? Jsou tady lolitky, což jsou malé postavičky, a já jsem si zase všiml, že jsem si zase kurva nezapl na ta nahrávání. Já vám to ukážu, já vám trošku tady. Lolitky, což jsou postavičky, které jsou malé, což je třeba tady Diona, což je kočkoholka. Jediná, zatím jediná, myslím si, že tady zatím jediná. Pak je tady Chichi, což je taky lolitka, ale to je zombie. Pak tady máme Sayu, což je ona, ale doslova bych neřekl, že to je ona, protože když jsem to začal hrát, tak jsem myslel, že to je on, ale pak jsem se dozvěděl, že to je ona. A to je vlastně třetí. Pak je tady čtvrtá, která je tady Klí. Jo, a má baťůžek, má takový jako školní baťůžek, ale nemá v tom učení, ale má v tom bombičky. Co bych vám ještě tady o té hře mohl říct? Tuto hru jsem, nebo k této hře jsem se dostal díky jednomu kamarádovi a jeho, doslova to můžu říct jednoduše, a jeho přítelkyni, protože mi řekli, hele, pojď si to zkusit zahrát s náma a takhle. Já jsem se k tomu dostal, řekl jsem si, to, tak to vyzkoušíme. A rovnou, když takhle rovnou o tom budu mluvit, tak vám rovnou třeba ukážu, jak se tady fajtí a takhle. Jak jste si asi všimli, tak přes ten baťušek, tak je tady sedm druhů zbraní. Máme tady kopí, máme tady luky, máme tady klasický meček, který třeba teď tady, ne, tady je třeba klasický, máme polar, neboli kopí, pak je tady luk, pak je tady greatsworda, neboli claymore, tomu budu prostě hovořit, prostě greatsworda, což jsou vlastně těžké zbraně, pak je tady Catalyst, což je v překladu něco pro mage, takže vlastně magič. A pak je tady jednoruční zbraň, neboli vlastně klasický sword. A hlavně, jak jsem říkal, tak se to rozděluje vůči arte, ne artefaktům, vůči těm
vůči věcem, co jsou, jako máte prostě oheň, pak máte vlastně vodu a takovýhle. A pak tady jsou různý takhle, takovýhle monstra, jako třeba teď, co tady proti ním fajtím, to jsou zrovna páni hličři, co jsou, dobrý den, ano. Jinak nemá to prostě český titulky, takže pro člověka, kdo třeba moc nehraje, třeba, nebo co rád hraje s českým dubbingem nebo takhle, tak se fakt omlouvám, ale tohle prostě zatím český dubbing nemá a ještě nebude mít. Pak je tady věc, což jsou, jak se hodně lidí asi bude ptát, kde jsem třeba sehnal tady pana Beneta, nebo třeba tady Dionu a takovýhle věci, nebo Evlu třeba, nebo když se podíváme tady na všechny charaktery, třeba Saju, kde jsem schrastil, tady Chichi nebo Jean a tyhle ty. Když tak, pokud bych vysiloval nějak špatně nějaký postavy, tak se omlouvám, hraju to asi 3/4 roku. Což jako, a furt jsem si nezvyk. Furt třeba týhletý slečně, neříkám tak, jak se jmenuje, Xiangling, no já, oni mě určitě lidi zabijou, ty, vůči tomu Genshinu. Ale říkám jí prostě kuchařka, protože ráda vaří a hlavně, když s ní děláte quest, tak ona řekne, že se jmenuje Xiangling, že má ráda vaření a má takovýho hezkýho, jak jste viděli, toho Bobika, ne Bobika, to je panda, ne, to není Bobik, panda. Takže tak, no, takže když se k tomu vrátíme, je to věc ohledně, říká se tomu vyšování. Doufám, že určitě znáte lidi, co to třeba točili, třeba a takhle, tak jsou to vyše, to jsou tyhle ty, no, to jsou, z vyšiu se vlastně dostávají postavy. Když se tady podíváte, tak tady je Yanfei, je tady Beidou, je tady Xingxu, je tady Zhongli. Což vlastně, to jsou ty roly a tady jsou vlastně ty intervined fatey, což jsou vlastně věci, vůči kterým si to můžete rolovat. Tady máte vlastně dva druhy, máte modrý fatey a fialový fatey. Tyhle, jak jste si asi všimli, když jsem byl u té Catherine, tak ještě radši na to kliknu, ne? Doufám, že super. Klik jsem na tohle. Tyhle se získávají jednoduše a tyhle ty intervined fatey se získávají docela hůř, jako, ale jako třeba z Battle Passu nebo takhle a takovýhle věci. Nebo třeba, když si všimnete teď tady nahoře, tak tady vidíte třeba každý 30. level, což tady mi padl. Tady nevím, jako jestli se dohrabu ke 30. levelu, když to končí to za 10 dní, bych se možná mohl dostat. No, tak tady vidíte, že třeba z Battle Passu a takovýhle věci. Pak tady jsou třeba různý druhy ještě misí, ale to vám nebudu vysvětlovat. A hlavně, tato hra ještě nemá dokončený příběh. Je to teprve furt v takovým v polorozdělaném stylu, jako třeba, nevím, nějaká hra, co mě teď nenapadá. Co je třeba v polorozdělaném stavu. Mohl bych vám třeba ukázat, jak se hraje třeba tady s Lukem, třeba tady s Dianou. Si hodíme štít a budeme po nich střílet. Nebo bych vám mohl ukázat třeba, no, kdybych si dokázal trefit, protože oni jsou strašní tyhle ty mobáci, nebo mobky. Nestřílejte po mně. Tak já vezmu na vás Beneta, vás zapálím. Vezmu na vás Evlu a super. Jinak, když si všimnete, tak dole v pravém dolním rohu mám Ečko a Kvéčko. Teď se to třeba to Ečko doregenerovává, nebo takovýhle věci. To je Ečko jeva, nebo takhle. Levou myší děláte klasický údery. Pravým tady běháte, nebo vlastně takhle, že se zrychlujete. Nebo můžete na to používat třeba shift, já třeba na to využívám shift. Takhle se dá horolacovat. Ta, jestli vidíte, vedle té postavy, jau, párchan, tak chcípni. Vedle té postavy vidíte asi takovej, teď, já to ukážu, ano, teď, takový ten žlutý bar, to je stamina. To je stamina, po češtile je to prostě, když třeba někde běžíte nebo takhle, tak se vám třeba učí běžení nebo horolacování. Ano, řekl jsem právě horolezcování, to bych si možná mohl nechat patentovat. Prostě lezení a takhle. A to kvéčko je vlastně doslova vaše
To Ečko je jednoduchý útok a to Kvéčko je braný jako, kdybych to dokázal normálně sebrat. A to Kvéčko je vlastně ultimátka. Každá postava, když se tady podíváte, tak má úplně jinou ultimátku. Tady třeba, oni hlavně veškerý pětihvězdičkový, což jsou postavy, že když se vyšuje, já vám to ještě ukážu, že když vlastně takhle protáčíte výš, což jsou, buď že můžete protáčet jeden, anebo 10, je to vlastně vůči 10, abyste nemuseli třeba 100krát rolovat jednou, tak je to udělané takhle. A když vám padnou třeba některý, já tady ukážu moji historii rolu třeba, tady ne třeba, já jsem tady protáčel žongliho, protože jsem ho chtěl a padla mi místo ní čičí. Tady, když se podíváte, tak mi padaly vepny, ty vole počeštile, zbraně, anebo mi padaly i tady, ano, charaktery, což je třeba ta Beidou, ta mi padla včera, ne, předevčírem, takže v sobotu, ano, já se omlouvám, já aspoň, že to takhle mám rozepsaný, no, takže tak, no. A hlavně, když vám budou padat tříhvězdičkový zbraně, to vám pak hnedka ukážu, tak dostáváte tak dostáváte tady, no, kdyby mi to šlo ukázat, tady ty Stardusty Master Red, pak to je vlastně jenom vůči tříhvězdičkovým zbraním. Pak tady to, já vám to ukážu radši takhle v tom shopu, protože to bude jednodušší, než vám to vysvětlovat takhle za chůze. Tady to jsou Master Red, Masterless, Stardusty, což jsou věci, co padají ze tří hvězdičkových. Ano, vidíte, výš jejich vlastně 835, což akorát mi vyjde tady na vyšování tady těch fejtů, což vlastně je taková věc, že díky tady těm fejtům dostáváte různé postavy a tady, nebo musíte mít tyto primogemy. A díky 160 primogemům, nebo primogemům, takhle, to skloňuji zase dost debilně, primogemům, tak se hlavně, tak máte jeden roll. Jeden roll prostě, no má je prostě jeden roll. Já kdybych vám to mohl ukázat, já kdybych nějaký vlastně, tak vám to ukážu. Ale prostě, a hlavně se tady třeba takhle otáčejí tři až čtyři bannery. Teď tady jsou třeba čtyři, protože tady je standard, jakože jeden charakter, což je žongly, což je OP postava s OP kvéčkem a umí luxusně healovat. A pak je tady Ganyu, která doslova, je to prostě luxusní lukostřelkyně, která doslova, když byste jí měli třeba ještě s nějakou postavou, tak je dost luxusní. Dobrý, natáčím 15, 18 minut, takže aspoň nějak tak. No, takže pak tady máme věci, jako jsou třeba, vezmu to teda z levýho, zleva doprava. Takže tady máme hlavu, což je vlastně escape, a tady máme shop, kde se to dá kupovat. Pak tady máte vaše jméno, jaký si zvolíte, nějaký podjméno. Pak tady máte svůj rank, já mám třeba 50, jak vidíte. Pak tam máte dole jakože XP k dalšímu levelu, což já mám 19 tisíc a potřebuji 26 tisíc. A pak tady máte world level. Ty world levely se vám zvyšujou od, já vám to ukážu, od ranku 25 a nejvíc, co tam je, tak je world level 8. Já jsem teď vlastně furt ještě zaseklej na šestém world levelu. Tady pak máte ještě svoje datum narození, já tam mám hozený datum narození prostě. Tady máte vlastně party setup, což jsou vlastně, abyste si mohli doslova nějak prohodit svoje postavy, které potřebujete. Jediný fakt postavy, co tady využívám na maximum, tak jsou tyhle, což je Kea, kuchařka, Beidou a Jean. Tady z těch čtyř je jediná pětihvězdičková je Jean a tyhle ty dvě Beidou s kuchařkou jsou čtyřhvězdičkový. Keju získáte ze začátku, když začnete hrát tu hru. Vlastně když zapnete tu hru, tak se načtete a vaše, já to ukážu vůči mým charakterům, a vaše první postavy, co jsou, tak jsou doslova váš
traveler, neboli vaše hlavní postava, což můžete mít buď holku nebo kluka, já jsem se prostě rozhodl za holku, protože prostě tak. Pak tady máte Kaju, nebo Keju, takhle Keju, abych to sklonil správně, což je, ježiš, jak bych to řekl, to je Lord zní dost debilně, to je prostě šéf, no prostě je to jeden šéf z rytířů. Pak tady máte Ember, což je slečna, co má glidovací, prostě je to gliding champions of the Mondstadt, což je vlastně glidovací šampion v Mondstadtu. A pak tady máte ještě poslední postavu, co dostanete, a to je Lisa, což je jako slečna, která umí ráda hlavně kouzlí a hlavně je to jediný mák, který ho máte takhle hnedka ze začátku. A hlavně jako ta postava suprova. Hodně lidí, co teďkom vyšlo, nebo co teďkom bylo, tak bylo to, že nám trošku pozměnili setup vůči Číně, protože se to dá hrát různě, protože vlastně, když se tady podíváte na Čín, tak jí trošičku lezou ven ty věci, o kterých nemůžu mluvit na YouTube, ale určitě je to vidět. A prostě Čína si řekla, že schováme to, aspoň, že prostě nám jako Evropě to nechali takhle. To a samý platí třeba i tady o Ember, tý trošku taky pozměnili setup, o tom se nebudem bavit. Pak ještě tady o Rosary a ještě Mona, ale tu nevlastním, to je jedna pětihvězdičková, kterou doslova pár lidí má a říká, že je taky OP. Takže tak, no. Co bych vám ještě tady k tomu řekl, této hře. Tato hra je doslova, že prostě se tady bojuje, prozkoumávačka, takový adventure. Máte tady různý druhy, když se podíváte, počkejte, já nevím, proč furt mačkám escape. Máme tady vlastně věci, jakože jak jsou mapy, tak prozkoumávání, když se podíváte, já to trošku odloluju. Tady vidíte třeba název nějakého místa a máte tady progres. Existují tady v tom progresu, máte třeba, že musíte zabít nějaký monstra, pak tady, že musíte najít nějaký truhly. Tady to třeba, toto jest kov. Ne, toto je třeba slime, toto byl ten dendroslime, což je vlastně ten přírodní. Toto je jedno orečko z pěti, co zatím teď existuje. Já se když tak, abych se teď nemýlil, tak vám to ukážu. Tady máme v baťušku, máme 2, 4, 6, máme 9 záložek. První jsou vaše zbraně, který vám popadaly, nebo to. Tady vidíte, jednohvězdičková, to je prostě třeba to, co budete třeba, když budete otvírat truhly a takhle, tak to vám bude padat. Pak vám můžou padat dvojhvězdičkový, nebo dvouhvězdičkový, a pak vlastně od nějakého vyššího levelu vám vlastně můžou padat 3 a více. Já třeba, co tady vlastním, tak vlastním víc 3hvězdičkových zbraní, než těch 4hvězdičkových, když se podíváte, protože jediný 5hvězdičkový, co vlastním, tak jsou obě dvě kopie a mám to vlastně na huto, jak jsem říkal, a mám to na kuchařce. Pak tady jsou luky, katalysty, neboli vlastně knížečka, takovýhle věci. A půjdeme se obdělat třeba do vedlejšího, ne města, sem do Dragon Spineu nepůjdem a ukážu vám, jsou tady třeba i bossové, třeba tady máme elektrokostku, máme tady Abyss, což jsou věci jako temnota, což když tam budete fightit, tak musíte mít prostě nějaký ten world level a prostě lepší level a takhle. Tady nahoře máte reziny, třeba když bojujete v těch domainách, což jsou tyhle ty věci, jsou domainy, nebo třeba když zabijíte bose, tak potřebujete mít tyto reziny, nebo já teď nevím, abych to řekl správně, co to jsou. Jsou to reziny? Ano, jsou to reziny. Tak, pak tady máme teda tady Dragon Spine, což je taková hora, jedna, která vlastně je celá z ledu. A pak tady máme dole Liule, což je vlastně braný, že tam jsou jenom kameny, některý kameny, některý třeba takový horší, některý lepší monstra a takhle. Jinak, když si všimnete dole, jak se to teď načítá, tak veškerý tady těch všech 7, tak by to mělo být. Jinak tohle je Geo, jak teď ukazuju, tohle je Kryo,
Tohle je dendro, tohle je elektrika, tohle je oheň, tohle, ježiš, no abych se teď nesplet. Tohle je ten, jestli jsem se teď fakt správně nesplet, tohle je anemo. Nevím, má jich být 7 a já si je fakt z hlavy teď nepamatuju. Protože abyste si jako zapamatovali veškeré věci, co tady v té hře jsou, což je docela dost jako. Tady, když se podíváte, tak jsme zrovna nad Liule, nebo nad Li... No prostě nad jednou, vlastně nad druhou z těch... protože tohle je brané vlastně jako taková kamenná oblast, tady to je prostě... Já nevím, jak bych to řekl prostě po češtěle. Ono ten Mondstadt je braný jako nějaký z země. Ono to je vlastně braný jako z reálného života. Já teď, abych vám fakt nekecal do toho, abych vám spíš teď nevymýval jakože mozek tady tím a takhle jako. Takže tak no. Takže teď jsme v Liu a asi si přehodíme postavy, protože už jsem vám tady o těch postavách domluvil třeba dost, jako, tak si vezmeme nějaký postavy. Ne? Nějaký postavy třeba. Vezmeme si tady ty postavy. Deploynem, což je vlastně, že si je vyberem právě. A ještě tady nahoře, když si všimnete, tak jsou elementary, no, tohle to já moc anglicky neumím, ale hraju anglickou hru, já vím, to je dost sympatický. Ano, tady to vidíte, tohle je oheň, tady je voda, tohle je anemo, tohle je geo, tady to je dendro, což je ta příroda, tohle je elektrika a ne, tohle je dendro. Tohle je kryo a tohle je elektrika. Teď jsem se splet. A má těch osob doslova přijde docela dost a ukážu vám nějaký třeba fight tady s nějakýma oponentama, co tady jsou. Určitě se asi budete ptát, jako, že co jsou tady ty další záložky, tak já vám to rovnou ještě vysvětlím. Toto jsou artefakty, což jsou věci, co vám padají z truhel, z bossů a takhle. A ještě tyhle ty artefakty se rozdělují na pět dalších, což máte, já vám to ukážu třeba tady na mý Hutao, na slečně Hutao, protože veškerý postavy, co takhle máte, tak mají svůj jakože popis, mají svůj zbraň, artefakty, což jsou věci, které vám zlepšují tu postavu, pak jsou konstelace, což je, když máte třeba kde bych vám to mohl ukázat. Třeba tady na Beidou. Jak jste viděli, že mi z toho vyše, že mi padla Beidou, tak doslova, když vám padne duplikát na tu postavu, tak se vám to takhle přidá. A já jsem možná říkal, že mám 4 na Beidou, tak jsem se zmýlil. No takže mám prostě, tady třeba je, že vám nějak se zlepší štít, a vůči maximálním HPčkům a máte 250% elektrodemič a takovýhle věci. A pak ještě, když se ještě k tomu vrátíme. Dobrý. Butao, dobrý, držu, prosím tě. Jo. Pak tady jsou talenty, což jsou věci, které taky trošku zlepšou tu ne posádku, postavu. Já už jsem zblblej z toho hraní těch her, kde tam jsou postavy, pak tam jsou posádka a takhle. No a když se podíváte třeba na artefakty, tak tady třeba jsou úplně jináčí artefakty, tady já to ukážu na tý Hutao. No na Hutao on to neukážu, ukážu vám to tady na Eule, kterou mám jednu z těch jako lepších vymaxovaných. Tady se podíváme na details, tady máme vlastně maximální HPčka, pak tady je útok, obrana, Elementary Mastery, což je nevím, Qčko, Ečko, teď abych vám to fakt, když tak nekecal, když tak podle mě dost lidí mi dolů do komentářů budou psát, že hele, netoč o Genshinu, když se v tom nevyznáš vůbec a takhle. Pak tady jsou healing bonusy třeba na healery, crit rate, crit damage, tohle bude muset jít fakt vejš, ty procenta. Pak tady je vidíte, pyro damage, hydro damage, dendro, elektro, anemo, kryo, geo a physical. Což physical damage tady na té postavě půjde hodně. No a pak tady jsou různý voice věci, že... Dobrý. To jsou vlastně, jako jak ty postavy mluvěj a kdo je třeba daboval a takhle. Tady, jak vidíte, tak kapitánka Eula, nevím, já tohle, jsou to rytíři z Favoniusu. A což je vlastně
trošku spoiler, protože když poprvé dostanete tohoto postavu nebo Keju, tak já vám to tady ukážu a dám voice over, tak tady to je, že se ahoj, Kai, že se jmenuje Keja, nebo Keja, a že to je nebo Knight of Favonius, já ty anglický slovíčko to nesnáším. Takže doslova on je guard nějakých těch věcí. Nebo guard, jak bych to řekl po češtině. No prostě strážce. Já to tady nebudu obkecávat, že co to je a takhle. Půjdeme tady zabít pár postav, který by tady někde možná mohly být. O, hele, Rungard, hele, tak proti tomu by se možná mohli postavit tady s Hutou a s klukama. Pojď sem, ty chodící mechu. Chodící mechaniku, pojď sem, vole. A už jde sem. Už mě asi slyšel. Pojď sem, nazdar. No, takže existují tady třeba takovéto postavy, nebo takovéto věci, a to jsou třeba, jak bych to řekl po češtile, to jsou roboti, co, dobrý, já si dám Ečko, Kvečko, já bych možná mohl trošku změnit setup a mohl bych to trošku prohodit. Když si všimnete, tak třeba u té Hutao, že mám strašně malý HPčka, to je, že čím menší má HPčka, tak tím větší dává poškození. Teď jsem třeba, ty jste třeba viděli, že mi to padlo 3300. Nemám ještě vymaxováno. Kamu, ten týpek se healuje jako vážně? No dobrý. Tady by bylo třeba lepší mít tu sestavu, tu, co jsem ukazoval předtím, což je ta Diona a tyhle ty postavy. Protože bych doslova Dionou bych ji trefil. Ono se nedá přehodit, ale když mi dáte minutku. Jo. Dobrý. Ano, a takovýhle takhle oni dávají právě takhle poškození. A hlavně veškerý tyhle ty animáci, co jsou, tak jsou něčím zvláštní. Nebo ne zvláštní, ale něčím prostě jsou. Že mají některé třeba specifikace úplně jináčí a takhle. Tady mám třeba na Noel, nemám vůbec ani vyupgradeněnou, když se podíváte. Ne, nepadej tam, dobrý. Mám ji na 50, myslím si, že ten její meč je asi na 30, na 40, abych vás teď nešálil, já se pak na to podívám. Jasně, pojď. Pojď, Shingshu to potankuje, hop. A ty jsi to mysnul, kámo, boom. Pojď, ještě to udělat znova, pojď. No, co bude točit zase. Máme si štít od Noel. Ne, Noel to tady nejvíc nebude tankovat. Noel by mohla být jako dobrý tank, ale jinačí ho prostě tanka nemám a já se tady changenu. Ježiš, no, tak jsem trošku, takhle když mi umře jakákoliv postava, tak ne, já jsem chtěl Shingshua. Shingshu, pojď sem. Ty seš takový náš hlavní útočník, který to tady podrží malinko. Noel potankuje damage a já si zajedu zase za tebe. Ne, proč mačkám furt trojku, když chci dvojku? Nevím, to se taky docela dost jako plete, když tady někdo prostě, no, super. Zase dáme pár hitů Noel. Noel doslova by to dokázal jako potankovat, ale to nechci backovat tam tím směrem, protože tam byly další animace, jestli jste si všimla, teď nevím, jestli to bude vidět, ale myslím si, že jo, když tak si to v tom videu vraťte. No a vidíte, netrvá to jenom pár minut a už prostě doslova ten robot už je skoro dead. A to je jenom kvůli tomu, že jsem občas tady použil pár těch kombíček a takhle. Ne, dobrý. Teď jsem si měl zjít na to tu Noel, takže teď si dám štít a dám Crystallized a asi to ukončíme s velkou grací, kámo, protože nejlepší věc, co bude, tak je to, abys umřel ty. Takže asi tady přepnu na Hutao, dáme Qčko, dáme Ečko. Umlátím tě trošku Noel, přepnu na Shingshua. Trošku zalezu za tebe a mlátím tě, protože proč by ne?
Tak prej mi to nevyšlo, tak no, trošku potankuje tu damage horní. Jo. Tohle je, oni tady jsou vlastně healeři. V této hře jsou různé druhy. A, super, to jsem ani to kvěčko ani nepotřeboval. Tady to jsou třeba další. Tohle není třeba boss brany, ale když se podíváte, já nevím, jestli to tam bude vidět, ano. Teďkon, já si revivenu tu, Sucrose. Teďkon, když se podíváte tady na ty lidi, co jsou nad mojí hlavou, já se vezmu Xingxua, tak to jsou jedni takový animáci, který jsou, kterých jsem se, když jsem to hrál, nebo spíš, když jsem to začínal hrát, tak jsem se jich bál. Teď už vím, co oni dokážou a takovýhle věci. Co bych vám ještě tady o té hře mohl říct, tak je, že bych se možná mohl ještě vrátit k tomu baťušku. Tak další věc, co tady máme, tak to jsou věci, co padají z enemáku, tak jak jste viděli, jak jsme se jmenovali toho Ruingarda, což byla tohle věc, jak jsme tady fightili, tak z nich může padat tohle, nebo tohle třeba tady, když se podíváte, že z toho padají, jo, že to padá buď z Ruingardu, nebo z Ruinhunteru, že kdo to dropuje. Tady to máte na levely a tady to je taky ještě o level vejš. Takže tak no, pak tady třeba jsou tyhle ty věci, to padá z těch věcí, co jsme tam viděli, tohle taky padá z těch věcí. Z těch. Pak tady máte jídlo, co se tady dá vařit a takhle. Pak tady jsou nebo věci, co si může tady natěžit a ano, řekl jsem to správně, jsou tady pět druhů. Máte tady iron chunky, to jsou klasický, pak tady máte bílý železní chunky, pak tady máte crystal chunky, což nevím, jako to se využívá spíš jenom na upgrade a takhle. Tady ty magic crystal chunky jsem nevyužil ještě ani jednou. A pak tady jsou tyhle ty ametistové věci. A to jsou věci, co jsou na upgrade a takhle. Pak tady máte třeba, že můžete si udělat meč, luk, catalyst, což je vlastně, nebo to je něco jako blueprint na to, aparatus bossů. A pak tady máte třeba ryby, nějaký jídlo, takovýhle věci. To bych vám možná mohl ukázat Ne? Nezvedej se. Dobrý. Oni v některých případech, když takhle kolem tady těch oponentů, třeba kolem tady těch Ruingardů a takhle proběhnete, tak je jedna věc, že oni se dokážou zvednout a vůbec si jich třeba ani nemusíte všímat. Pak když na vás letí ta jejich salva z těch raket, tak to je to jednodušší. Já jenom takhle ještě. Máme 37 minut. Ukážu vám teda asi poslední dvě, tři věci a ukončím tohle video, protože chtěl jsem vám ještě ukázat to. Chtěl jsem vám ještě ukázat malinko tu i na Zoomu, ale problém byl s tím, že jsme se tady trošku neztratili, ale trošku jsme zabili potenciál tím, že jsem myslel, že toho robota nebo Ruingarda, že ho zabiju. Jsou tady obchůdky, tady ten třeba pán prodává, já to jenom proběhnu možná rychle, tenhle pán prodává jídlo, ukaž nám, co prodáváš, prodává tady sůl, pepř, cibuli, mlíko a takovýhle věci, různý. Pak tady jsou, tady jak se podíváte, tak tady je upgradeovací stůl jako v Minecraftu, ale není to, je to crafting bench, takže je to věc, který se dá taky craftit, ale nekraftí se tady věci jako v Minecraftu. Takhle jenom abych to řekl. Tady se podíváte, že můžete třeba upgradeovat a takhle. To, co máte takhle světlý, tak to můžete vycraftit. To, co máte takhle tmavý, tak na to třeba nemáte suroviny nebo nemůžete to prostě vycraftit. Pak tady jsou jak bych to řekl po češtile, prostě tyhle ty kousky čeho si, já vím, že to jsou, jo, prostě tyhle ty materiály, ano, materials, ano. A ty se dají, z toho se dá craftit upgradey vlastně na zbraně a takhle. Pak tady máme, jak jsem mluvil o vaření, máme tady, já rovnou teda nebudu dávat takhle, dám si trojku, dám si Bčko, najím, dám ti najíst, aspoň aby se v klidu najedla, takhle půjdu tady kuře, je si kuřena, u toho ty taky něco dostaneš aspoň. Dobrý. Tady jsou vlastně věci, tady vidíte kuchařku, tady máte vlastně věci, kde se dají kraftit, máte tady takhle různý druhy masa, nebo různý druhy jídel, tady jsou třeba suroviny, co si musíte udělat a takhle.
A pak, když se ještě vrátím k tomu, co jsem tady říkal, tak je tady upgrade zbraní, což je u pana Kováře. Tady u pana Kováře, u pana Master z Žengiho. Já si tady vezmu nějakou normální postavu. A tady vám prostě řekne, že jakože co se děje, jestli něco potřebujete nebo takhle. Tady si můžete vycraftit doslova jakýkoliv věci. Já bych si třeba mohl vycraftit i tohle, ale já na to nemám suroviny. A tohle taky nemám surky ještě, ale to je v pořádku. A tady se třeba dají craftit ty zbraně. Když se tady podíváte, tak tady si můžu vycraftit White Blade, což je vlastně těžká zbraň. Je to brán jako Claymore. Claymore, což je vlastně jako, já bych to řekl počeštěla, prostě takovej tvrdý meč, jako, nebo těžký meč prostě. Pak tady je single, nebo prostě meč, co je jenom do jedné ruky. Pak jsou tady luky, pak je tady ten katalyst a pak je tady ještě, myslím si, že tady ještě něco bylo, že se dalo craftit. Jo, tady je třeba ta knížka, tohle. Tohle je taky brený jako knížka, akorát je to prostě takováhle, nevím, koule s nějakýma cosi věcma mám. Já moc artefakty tady na tom nevyužívám. Já jako, jestli jste si všimli vůči těm zbraním, Bčko, tak já tady prostě vůči těm zbraním vlastním polovinu věcí. A to je asi všechno, co bych vám tady k té hře řekl. Jinak, když se ještě podíváte trošku nahoru, tak já vám to rovnou ukážu, tak běží event, teďkom běží event Fleeting Color in Fight, nebo in Flight, abych to tady přečetl správně. Ještě tady máme 11 dní a jak jsem mluvil o těch Intermite fightech a o těch normálních fightech, tak ty padají tady z tohohle. A já jsem třeba tady protáčel pár tady těch. Pak tady máte třeba test strany nějakých těch postav, já jsem si je vyzkoušel všechny, i když vlastně stejně tyhle ty tři, tak stejně jsem si tyhle ty dvě prostě nemohl doslova. Jako je to dobrý, že když prostě nějaký ty osoby, nebo nějaký ty postavy nemáte a když jsou prostě takhle, tak se to dá. Pak tady jsou takhle třeba, tohle je ten Abyss, ne, to není Abyss, jo, je to Abyss brány. Je to jako Abyss, ano. Bude to končit za 9 hodin, což mně je to jedno. A pak tady je nová, úplně nová lokace, do které jsme se ještě nedostali tady s tím účtem. To je Enkanomia a tady jsou ještě pak jako boss fighty. Takže já se jenom přepnu partu, jestli mi dáte minutku. Ale dobrá věc je s tím, že se tady prostě dá cokoliv takhle otáčet. Já si tady deploynu svoji starou partu, to, co jsme tam měli. Pojď, deployni se. Tak, dobrý. A necháme si takhle vůči konci tohohle videa si necháme tady slečnu Eulu a vylezeme na nějaký velký místo, aby jsme se mohli s váma rozloučit. Eulo, kam lezeš? Tak budeme, hele, víš co, rozloučíme se tady na krabici. Takhle s lidbama. No jasně. Tak. Čkej. Takže lidi, teda dávejte lajky, dávejte odběry. Říkám, pokud by se vám tato hra líbila, dolů do popisku vám dám odkaz na ní. Zkuste si ji zahrát, říkám, je to fajnová hra. Pokud máte rádi anime, pokud rádi sledujete anime, tak určitě si tuhle hru oblíbíte. A hlavně tady jsou prostě postavy, které vám doslova, které jsou prostě úplně dobrý, luxusní a takhle. A ještě jednu věc, ještě než to ukončím, já vím, že jsem to dávno už měl ukončit, je tady věc, že si tady můžete nastavit v jakýmkoliv to bude jazyce. Ano, v jakýmkoliv jazyce. Takže tak, no. Máte tady třeba japonštinu, máte tady čínštinu, korejštinu, ale je dobrá věc je to, že se to dá když tak i odmazat a takhle. Pak vím, že to nemůžu teď vysvětlovat za chůzi, že co, jak je a takhle. Takže tak, no. A tady máte třeba nějaké věci, že no, prostě, když vám jdou do popisku nám stáhnout, tak si když tak na to stáhněte, nebo když si napíšete na YouTube prostě Genshin Impact, třeba Genshin Impact, nějaký název té postavy nebo takhle, nebo charakteru, budu říkat postavy, protože mi to přijde o dost jednodušší, než říkat charakter, tak prostě vám najde prostě nějaký videa prostě od hodně známějších lidí, než jsem já. Takže abych to zbytečně tolik nebo kecával. Dávejte lajky, dávejte odběry, pokud budete chtít další díl tady z toho. Pokud budete chtít třeba kop s nějakým člověkem, tak mi to když tak dolů napište do komentářů. A omlouvám se, když jsem jako párkrát jsem se třeba přeříkával nebo takovýhle věci. Takže tak prostě. Takže mějte se hezky a užívejte zbytek života. Čest.